byli povoláni zpět. Je na čase zjistit, co se tady děje. Aby ochránili Narnii. Princ Caspian? A ty jsi kdo? A zažili další dobrodružství. Telmarinský trůn je ze zákona můj. Pomozte mi a já vám zaručím mír. Mirazova armáda a válečné stroje táhnou sem. Víš dobře, že sám ho neporazíš. Aslane! Letopisy Narnie, Princ Caspian. Zítra večer na Nova Cinema.